No ty pičo, lidička, zlatička. Stej má fakt nový hairstyle a i mi to piči. Fakt nechutný a odporný nechutný hairstyle účes vlasy prostě. Tak už já vím, kdo je mladý a pohledný. David Kušer než Stay 12. Stay 12 fakt je odporný a nechutný píčus. Fakt. A ještě dokonce bez dioptrický brýle, jak má jedno oko do Prahy, druhý oko do Brna. Jak musíš ty oči, to píči. Fakt nechutný, odporný. Lidička, zlatička, ty komentáře, že my chceme zpátky toho 112 starého. Nebojte, lidička, zlatička. Já vás vynahradím prostě. Postarám se o to. Budu ho imitovat, napodobovat Erastere 2021 až do roku 2024. A budu ho imitovat, napodobovat. Jen musíme koupit oblečení, co má Stay, všechno kopírovat oblečení, hairstyle musím, obě také kadešnici, obarvit vlasy a tedy prostě. Bude to běh na druhý trát, ale nebojte se, vás to vynahradím. To vás slibuju, jakou pešňu mám jako na Arianu Grande.